Čauk, mňauky na zdar lidi. Vítám vás o Bedoury s trestem zábavný park Zlomená deska. Minule jsme skončili tak, že jsme vypálili z děla, prostě jsme zapálili tu zápalnou šnůru. A já musím se mnou přejít na WC, ne, že by se mi chtělo na záchod, ale jde prostě nějak nefunguje. Já doufám, že se to teď nějak neprohodilo, tak dobrý, v pohodě. Ano, takže tím klíčem, co jsme získali, můžeme tady otevřít tu klec. Já tam vždycky klikám ze zvyku, jak jsem zvykla, že se to přibližuje klíčem. A věštící lístek. A další část. A věštící lístek zatím používat nebudeme. Zatím si to otevřeme tady. Louis Hound, hej, to je nějaký Francouz. A to je ten reportér. Ale zatím, jo počkat, si chci za tím sílu, tak si načišejí drogu třeba. Doj si. Ve skutečnosti to není důležité. Ta zatracená panenka si mě omotá kolem svého malého prstu. Chci ovšít pryč. Aha, tak si nám jako moc nepomohl, ale aspoň to tady vyšroubujeme a otevřeme si tady. A co to je? Aha, gramofonová jehla. Aha jo, takže když sem dáme tu desku, tak si nám otevře ten portál v té skříni tadyhle. Počkej, já chci vzít tu desku. Počkej, už mi je. Jak tam dělal teda nevím vůbec. Aha. Co to je? No kudy, to je od čeho? To počkat, od tý koule. Díky, příteli. Už se tady nechci dále zdržovat. A tobě radím to samé. V tomto parku se děje nějaké zlo. Nevím to jistě, ale asi to nějak souvisí s Louisem Hauhem, nebo jak to roste. Clownem, který před dvěma roky zajednou při cirkusovém představení. A ani nechci vědět, jestli to tak doopravdy je. Už mám to místo až pokrat. Jestli ty chceš zjistit pravdu, já ti nepomohu. Mohu ti pomoct jedním způsobem. Dám ti tuto videokazetu. Panenka se ji snažila zničit, nevím, co je na ní. Možná vlastně vůbec nic. Hodně štěstí. No, teď se nám poběhnul a nechal si nám tady kazetu, no tak. Když se teď měl vydat zpátky, sakra, hledač tam, no tak ne. No sakra, teď jsem doma zapomněl, kde to bylo. Pardon. A stejně mi to celkem jde. No, teď sluchátka vůbec nevidím. No počkat, stolička, no to. Televize, ta by měla být velká. Že ji nevidím a to je divný. Dobrý, už ji mám. Aha, je. Tak a teď zamíříme do toho domu toho klauna. A v tuto místě může každý jde čekat ledečku a tady zrovna jí máme. Tak já si jsem tam ten dynamit. A bohužel je mokrý, takže nic zatím nezmůžeme. Ledečka nám s tím pomůže.
Už Hermánek, daleko hole. A jo. Asi si prísť tady, palet tady. Ben, jo, ten starý. A poštovní schránka. No, to mi šlo krásně teda. A teď si to můžeme pénem vysušit. A teď už můžeme, pozor, teď bude rána. A jako, předpokládám, že jste se sotva lekli teda jako. Já se teda těším, co bude, až tam dáme ten portál, tak zapneme tu, prostě vyměnili jsme to a teď tam dáme tu kazetu. A ten pan Dangly něco tam zamazává a já už vím, kde to je, ale musím hledat nejdřív. Jaká žehůl? Golfová, aha. Lorňom? Nebo... Ano. Takže vlastně na roh. Aha. Počkat. Rozpouštět, no. Tak. To nevidím zrovna. Aha, takhle vypadám. Tak. Kotník. Tady hele. A poslední věc. Aha, to jsou spíš brejle nebo kukátko. Tak vydá, teď se můžeme vrátit zase na začátek k tomu ruskému kolu. Já jsem hele dovnitř. A tady si to rozpustíme. No, utřem si to. Vida, symboly, ale já potřebuji nějakou věc, aby mi to jako... Abych se nemusela zapamatovat všechny. Tak zkusím sem dát ten lístek, jestli mi něco nedá. Sakra, ale já si ty symboly zrovna pamatuju. Tak nastal jakýsi problém. Jo, takže tuto jsem ještě nečetla. Smrt ve parku ve Fairgate způsobil smích. Na všem parku ve Fairgate včera dostal záchvat smíchu a zemřel na nedostatek kyslíku. Úřady žádají okon obyvatel, aby se vyvarovali vyprávěnou vtipu. Dokud nebude znám důvod mužů a nekontrolovatelného záchvatu smíchu. Tak kde pak jsem to zapomněla, abych ráda věděla. Se by baráku někde? No, že zrovna určitě jo. Co to tady? Já jsem to totiž v tom profilu nesebrala. Jinak jsem to už předtím jistě měla, tak si to vyhrabuju znova. No právě, to bylo vlastně takhle, já jsem to v depovi měla. A jak jsem to teď musela přehodit, tak už to bylo zase jinak úplně. Tak já jsem se divila, jak pak to, že to tam nemám. Vy jste se jistě taky divili. No a to jsou ty symboly, které zrovna potřebujeme tam k té věštvině. Takže jak to bylo? Ano, takhle. Takže hvězda, srdce, měsíc, slunce a tamhle ty rohy.
Verá. A poslední část desky. A, krásné, tak dala se nám dohromady. Máme už pět inventáře. Tak si jdeme pustit nějakou muziku. Pozor. Tadadá. Tak tady se nám to už otevírá krásně. Portál si to už otevřený máme. Já mám taky celkem hodně času. A já to chci zakončit teď, abyste byli napnutí trošku. Takže nazdar, uvidíme se zase příště.